У нас сложилось впечатление, что американская сторона... Nabyli jsme dojem, že americká strana se postavila velmi seriózně k ruským návrhům, které podrobně prozkoumala. Co nás se týká, prezentovali jsme Američanům velmi podrobně logiku a hlavní smysl našich návrhů. Vysvětlili jsme, proč obdržení právních garancí o nerozšíření NATO je absolutní imperativ, proč nutně potřebujeme získat právní garance o nerozmisťování odpovídajících útočných systémů u našich hranic, které jsou sto ničit cíle na našem území, a proč nastolujeme bod o tom, že se NATO musí z velké části zříci materiálního osvojení území těch členů aliance, které vstoupily do této organizace v období po roce 1997, tedy v období poté, co byl podepsán ustavující akt Rusko-NATO. Dali jsme najevo, že pokud nedojde v těchto třech klíčových směrech pro nás vysoce důležitých ke shodě, pak ostatní práce v dalších aspektech, ať si jsou jakkoliv důležité, pak tady takováto práce zůstane s otazníkem. Není pro nás zarážející, že z americké strany v duchu známých vyjádření oficiálních představitelů americké administrativy posledních dnů a měsíců byly vysloveny námitky k akumulaci ruských vojsk podél hranic s Ukrajinou. Vyslechli jsme si určité hrozby, přinejmenším varování na naši adresu. Kolegům jsme vysvětlili, že neplánujeme v uvozovkách útok na Ukrajinu. Takové záměry nemáme a ani je nemůžeme mít. Veškerá opatření ohledně bojové připravenosti našich vojsk uskutečňujeme výhradně na našem národním území. Není důvod se obávat jakéhokoliv eskalačního scénáře v tomto smyslu. Dnes jsme vedli rozhovor i o tom, jak dále pokračovat v otázce kontroly zbrojení. Americká i ruská delegace obě během jednání dávaly prostor vysoce postaveným představitelům odpovídajících vojenských a dalších institucí obou stran, kteří vedou rozhovor v již ustaveném formátu o strategické stabilitě. Celkově jsme vnímali dnešní a včerejší akci jako speciální a mimořádné zasedání probíhající v tomto formátu. Musím vám ale říci, že téma garance bezpečnosti se jen částečně kryje s jednáními, jež vedeme po linii dialogu o strategické stabilitě s USA. Nezbývá tudíž čas na projednání dalšího. Například, co má nahradit končící smlouvu START, jež vyprší za 4 roky? Co se má v dané oblasti dořešit? Jaký bude obsah práce skupin složených za účelem dialogu o strategické bezpečnosti? Bylo to sice naťuknuto, ale prioritou dnešních jednání to nebylo.
Završili jsme den a půl trvající jednání konstatováním, troufnu si říci, že oba polným, že o dalších krocích a perspektivách práce si úsudek uděláme. Další opatření budeme přijímat až na základě výsledků schůzek, které v těchto dnech máme ještě před sebou. Mám na mysli setkání v Bruselu 12. ledna, kde se uvidíme v kolektivním formátu s představiteli NATO, dále schůzku při stále radě OBSE, která se uskuteční 13. ledna, to znamená o den později. Pak se ukáže, existuje-li vůbec nějaká báze pro to, aby se vedení politickým rozhodnutím vyslovilo buď pro další dialog, a pokud ano, v jakém formátu by se měl odehrávat, anebo zjistíme, že takový důvod není a nelze než s lítostí konstatovat, že skupina reprezentující NATO si spočítala věci tak, že je pro ní výhodné odmítnout naši iniciativu. V takovém případě situace bude vyhlížet už jinak. V tomto okamžiku vyzýváme USA k maximální odpovědnosti. Rizika spojená s možnou konfrontací nelze podceňovat. Věcný, profesionálně vedený dialog sám o sobě zavdává poměrně optimistickou naději, ale, jak jsem nicméně řekl, hlavní problémy zatím stále visí ve vzduchu. Nevidíme, že by si Američané uvědomovali akutní důležitost takového jejich řešení, které by nás mohlo uspokojit. Děkuji, nyní jsem připraven odpovědět na vaše otázky.